vůbec lidi, já vás vítám. Neumím si vymyslet něco lepšího, takže ještě jednou. Neumím. Takže já se omlouvám zase na osvětlení, stejně jako informačky, ale já si prostě nejsem schopný vyhnat rodiče z domu, aby mohl natáčet, aby měl normální krásné světýlko. Když roztáhnu žaluzie, tak je to stejně na nic, protože je skoro 10 hodin večer, rodiče šli pryč, je pátek. A vlastně je tady druhé videjko, po asi 2 týdnech druhé video. Filipa, ty jsi velmi geniální. Za tu dobu jsem se pokoušel natočit několik marných pokusů na challenge, několik marných pokusů na další takové videjka, prostě nic nešlo. Ale rozhodl jsem se tohle video pojmout trošku s veselějším úsměvem do života prostě. A snad se tohle video vyvede. Takže, já jsem si tu připravil takovou menší tému. Jsem Slovák. Připravil jsem si tady pro vás nějaký menší témat. A tím tématem je, protože teďka často ve škole je to fakt štve. Takže tento témat jsou učitelé, učitelky a škola. Pane Bože, jak já to nenávidím. Takže ještě než se k tomu dostaneme, tak chci říct. Můj kámoš si založil channel, jmenuje se Alien, sice natáčí. Já toho člověka nechápu prostě. Já za to aj obdivuju. On drží, v jedné ruce drží kameru, v druhé ruce drží gamepad. Mám pocit, že se tam tak říká. Prostě joystick drží od PS2 a hrajou to GTA San Andreas prostě. A já absolutně nechápu, jak může držet kameru a přitom prostě jezdit na kole také for free a tak prostě stíhat s tím mise a tak. Já ho nechápu. No ale to je teďka mimo věc. Takže mohli bychom se vrhnout na videjko. Co asi všechny ve škole nejvíce štve? Vstávání. Lidi, fakt, kdo tohle kdy vymyslel? Myslím si, že se jmenovala Marie, že založila povinnou školní docházku. Tak kráva. Ale ne prostě, jak můžou děcka, rodiče si pak stěžujou, že děcka nejsou vyspané, jsou nervózní a furt ječí na držce. Promluvím o sobě. Takže, prostě já to nechápu, kdo vymyslel, že člověk musí být ve škole hnedka na 8 hodinu ráno. To já si nestínu ani zuby vyčistit v takovou dobu. A to vstávám tak hodinu předtím, 1,5 hodiny. Prostě to je úplně strašné. Já se ráno probudím a nevím, kde je pravá strana a levá strana. To je úplně na tom nejhorší. Stávat ráno 8 hodin. Prostě hruza. Děs. Hruza. Úplně nejvíce nesnáším agresivní učitelky. Teď nedávno se na to naší třídě pořád stává. Konkrétní jméno radši říkat nebudu říkat prostě učitelku. Nic. Ale prostě často se stává, že při 1 hodině, taky nebudu říkat předmět radši. Babi tohle ta učitelka viděla, jako měl být dost. Ale ne, prostě kámoš si zapomene lepidlo, nebo si ho nekoupí, nebo něco prostě. Nemá lepidlo do toho předmětu.
A ta učitelka začne po celé třídě vyřvávat, že se máme skládat na celou dotaci pro něho, že prostě, že nemá nalepidlo, že jsou na tom tak špatně. A jako, chápete to? To nemá vůbec logiku. To je fakt logik. A nebo jeden kámoš se zeptal, protože tam nebyl. Paní učitelko, mohla byste mi prosím dát ten pracovní list? To bylo od tebe velmi drze. Jakou to má logiku? Chápete to? Ona dává poznámky úplně za nic. Já to dosud nechápu prostě. Ale zase nesnažím takové ty úplně milé učitelky, tak ty úplně učitelka na výtvarku. Ještě co jsme měli minulý rok. Takže děti, my si tady dneska budeme kreslit to a to. A běžte s tím do prdele. Já bych rád normální učitelku. Naše 3 dní. Umí se naštvat, ale je zase úplně pohodová. Prostě normální, nebo naše učitelka příroďáků. Krása, prostě ty se umí normálně k nám chovat. Já to nesnáším takové lidi prostě. To jsou také... Minutku, vypráhlo mi trošku. Ale prostě já to nechápu, jak někdo vůbec může být prostě takový, jako ty milé učitelky mi až tak nevadí. Ne, vždycky, když jsme měli tu učitelku na vetárky, tak my jsme si z ní vždycky lali, když byla otočena k tabuli, jsme si z ní vždycky lali prdel, ona z toho nic nevěděla. A prostě... Demence. Ale ne, teď trošku závažnějším věcem. Učení, známkování a poznámky prostě. Já mám naši učitelku angličtiny celkem jakože rád, ona je v pohodě, všechno. Jenom ona prostě přinesete 2stránkový úkol prostě, máte ho komplet celý vyplněný a chybí vám jedna věta. Write your register. Nemáte hotový domácí úkol. Chápu, něco nám tam chybí, nemáme ho celý kompletní, ale prostě za jednu větu i tam půl hodinu vysvětlujete, že prostě jste to cvičení nechápali, nevěděli, co tam máte dělat. Ona vám to stejně řekne prostě. Zpamatujte se, prosím. To je to nejhorší. Ale to, co mě opravdu někdy na školách štve nejvíc, přestávky. Chcete si dát svačinu? Nemůžete. Vytáhnete si svačinu z aktovky, chcete se zakousnout a ze strany na vás běhne šílenec s tím, že vás přitlačí ke zdi a začne s váma jebat o zem prostě. Naše třída jednoznačně magorium prostě. Tam je jedna bitka vedle druhé. A úplně to nejlepší, co je, vždycky bitky před školou. Tak ty jsi mi nadával? Hej lidi, já do něho nejdu, on se mě bojí. Takhle to končí, takhle to začíná a takhle to vždycky končí. Jako, já jsem se nikdy pořádně nepobal. Ani jako, že nechci. Já ne, že bych se bál, ale prostě já se nechci takhle tak brát. A prostě tam v naší třídě si uděláte respekt, doménu, prostě takovéhle věci. Jedině tím stylem. Já to nesnáším. My máme na chodbě ten glide, nebo co to je, reagující na pohyb, takové ty vůně. Jak kolem toho něco projde, tak to začne stříkat. Jenomže to je rozbité a já si to často neuvědomuji. A je celý posraný prostě, že za dveřma někdo je. Prosím, tak si to vyřešte. Proč to říkám? Já se zajdu do nejbližší doby k psychiatrovi. Tak, a co ještě nesnáš? Jako těch věcí je opravdu hodně. Jenom kdybych si to uvědomil.
Jiná věc, co tam je, tak pokud třeba ven moc nechodím a chci se vydat s kámošema, pak škola je na to dobrá. V hodinách záleží v kterých sranda. Třeba v matice, tam je to brutál. Až mě k tomu fakt nic nenapadá. Kamera se nějak seká. A přitom ty se nikdy nesekala. Pokusím se někdy Pokusím se někdy natočit nějaké video ve dne, ať je normální viditelnost. Pokusím se si koupit novou kameru, ať můžu normálně natáčet, a ne přes můj mobil. Kdyby vás to zajímalo, Samsung Galaxy Fame. Celkem pěkná kamera, ale jako možná. A to bylo teda k dnešnímu videu vše. Prosím vás, lajkujte, teda jestli se k tomu vůbec odvážíte. Komentujte, nenadávejte mi tam, prosím. Dávejte mi tam další tématy, o které bych měl říkat. Něco do života smysluplného. Třeba, proč se v dnešní době prodává tolik prošlých kondomů? O tom jsem nic neřekl. A prostě smysluplné témy. A ne prostě třeba z toho, co jsem dneska řekl. Také blbosti říkám. Takže lidi, to by bylo teda k tomu videu. Všechno říkám to asi po 20. Pokusím se natočit videa častěji. Lajkujte, komentujte, odebírejte, mějte se a